Dobrý večer, vážení přátelé, nebo spíše podvečer. Dnešním hostem je filozof pan doktor Jiří Hejlek. Pane doktore, vítejte a přeju vám, aby se vám první vaše vystoupení na vlnách Svobodného rádia líbilo. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer a děkuji vám za pozvání. Moc mě potěšilo. Děkuju. Abych se vám přiznal, pane doktore, tak já jsem byl v podstatě uchvácen, anebo velmi, velmi se mi líbila vaše přednáška na té konzervativní akci Jirky Kobzy a chtěl bych si o tom více popovídat. Tématem našeho dnešního pořadu je český národ ve srovnání s jinými. Samozřejmě mám na mysli srovnání současné, historické a vůbec takové všeobecné. Není to politické, je to spíše sociologické, sociální a filozofické povídání. Takže doufám, vážení posluchači, že vás to zaujme. Pane doktore, vy jste tam říkal, že odlišujete národ a že něco jiného je národ a něco jiného společnost. Můžete to vysvětlit? Ano, řeknu to jenom v hrubých rysech, protože to je problematika na nejméně jednu kapitolu knihy. Ano, ano. Ale snažím se to nějakým způsobem osvětlit. Totiž já se v poslední době, ale vlastně se dá říct, že už jsem to pocitoval před takovými 30-35 lety, že se nadužívá toho pojmu společnost. Každý pořád mluví o společnosti, ale všimněme si toho, když se dobře zaposloucháme do toho, co lidé říkají, že se tím míjí velice často něco jiného. Nebo lépe řečeno, je to, jak říkal filozof Gaston Bachelard, je to ekvivokace. Je to pojmenování, které vlastně používáme pro jedno pojmenování pro různé věci, zjednodušeně řečeno. Jo? Takže já často si dělám takový pokus zkusit si nahradit to slovo společnost nějakým jiným. A zjišťuju, že prakticky ve 100% případů to lze. Je to tedy výraz, který kdybychom odstranili, tak bychom si možná lépe rozuměli. Nejčastěji se používá v významu oni lidi. Taky si všimněte, že se to používá ve spojeních, kde vlastně té společnosti je jakoby přisuzována nějaká existence živoucí bytosti. Jo? Společnost si myslí, že společnost si samozřejmě nemůže nic myslet, myslí si to lidé, že jo, to je to základní, takže někdy je to jenom takový krycí pojem, někdy dokonce se pod pojmem společnost myslí právě národ, to je velký rozdíl, někdy se národ subsumuje pod tu společnost, jsou různé společnosti, některé společnosti jsou národy, to je takový podivně sociologický pohled na věc. Já sám bych to velice přísně odlišil. Uvedu takový příklad. U nás o národu a zejména o nacionalismu se před skoro 30 lety rozšířila knížka Ernsta Glernera, původem z české židovské rodiny, který emigroval a na sklonku svého života v první polovině 90. letech opět působil v Praze. Ta knížka je velmi důležitá, je dobře čtivá, nemusí číst jenom odborníci. A on tam upozorňuje na starý protiklad, který razil, vlastně se dá říct, otec filozofické sociologie v Německu, Ferdinand Tönnies, který rozlišoval ty pojmy popisující sociální jevy na pojmy patřící pod Gesellschaft, společnost, a pod Gemeinschaft, čili pospolitost. Mm-hmm. A on, ten Gellner, říká, že národ patří pod tu Gesellschaft. Já si to nemyslím. Já si naopak myslím, že národ patří pod tu Gemeinschaft, pod tu pospolitost. Nebo, jak říkali staří romantikové, pod to, co je živé.
No? Jako je třeba rodina. Jiné typy pospolitostí jsou třeba sousedská pospolitost na vesnici nebo na malém městě. Pospolitosti jsou pospolitosti přátel, kteří se scházejí. Jo? To když, ano, ano. Když chodíte jedna parta do jedné hospody a pijete pivo, tak to je vlastně pospolitost. Je to nějaký živý organismus, který má vnitřní vazby velice pevné, není anonymní. Ta anonymita je u toho důležitá. Takže já národ na rozdíl od Ernesta Glennera považuji za ten živý, to živé pojmenování, za cosi živého, kdežto ta společnost je cosi jakoby spíše mechanického, neživého. Nechci teď říkat pozitivně, co si myslím, že to společnost je, jenom bych upozornil na asi nejzajímavější pojetí toho, co to je společnost, které jsem předkládal i studentům, když jsem přednášel. A sice je to pojetí Hanny Arendtové, která mluví o tom, jak vznikla společnost a říká, že to není ani skupina lidí, ani nějaký mechanismus, jak si představujeme. To je druhá taková vžitá představa, že to je jakýsi mechanismus, že někdo něco se tam jako v tom chrastějí ty kolečka přímo, slyšíte? Ale že to je určitá sféra lidského života, vedle sféry soukromé a veřejné. To je podle mě velice zajímavé pojetí a když už bych někdy toho slova společnost používal, používal bych ho takto. Takže národ je podle mě něco úplně jiného. Zejména je důležité zdůraznit, že to také není jenom to společenství lidí, které dneska kolem sebe nacházíme. Národ je něco, co zahrnuje nejenom současníky, ale co zahrnuje naše předky a zahrnuje již teď naše potomky. Omlouvám se, že pořád cituji autory různé, ale dnes už zapomenutý téměř zakladatel evropského kontinentálního konzervativismu Adam Miller, který právě rozlišoval ty živé a mrtvé pojmy, tak ten vytvořil v němčině takové krásné slovo, které do češtiny by se muselo přeložit soumístník. Jo? Jako je současník, to znamená, to jsou, nebo současníci, to jsou ty lidé, kteří žijí spolu ve stejném čase, tak soumístník to je takový člověk, který žije na stejném místě jako já a žije na něm přede mnou, že žije teď spolu se mnou a bude žít i po mně. Takže souhrn těchto soumístníků, abych použil tohoto umělého slova, a ono i v němčině umělé, pro ty, koho to zajímá, je to tedy Raumgenosse, tak souhrn těch soumístníků je právě národ. Proto pro národ je důležitá strašně jedna věc, o té jsem v té přednášce nemluvil, a to je tradice. Tradice je to, co právě spojuje ty naše předky s námi a co jsme-li dobrými vlastenci a dobrými soumístníky, tak chceme přenést i na svoje děti a další potomstvo. No, to je, čili národ žije silně svou tradicí. Tím se silně odlišuje i od toho, co bychom mohli nazvat společností. To žádnou tradici nemá. To je opravdu takový mrtvý průřez životem země a hospodářským životem člověka. Takže národ je cosi živého, k čemu máme i, nebo měli bychom mít i pocit zodpovědnosti, měli bychom se snažit mu prospívat nějak, měli bychom se nechat i řídit tím, co nám té tradici odkázal. No? Když to u společnosti tomu tak není. Já si dobře vzpomínám v době komunismu, určitě si na to vzpomenete taky a mnozí spoluposluchačů, jak se říkalo, ano, a společnost od tebe chce, aby si to a to a ty jsi zodpovědný společnosti. Mně právě už tehdy za těch komunistů to slovo společnost začalo vrtat hlavou. No? Že jsem si říkal, no prčic, teď takhle to není možný brát. Já nemůžu být zodpovědný nějakému mrtvému společenskému stroji. To přece takhle není. Takže proto tedy používám raději tohoto slova národ, i když bohužel, jak říkám, někdy to slovo společnost se objeví jako jeho
synonymum. No asi tak v této problematice. Doufám, že to stačí. Tak, ano, děkuji. Pane doktore, další věc. A to je, o Češích se říká, že máme holubičí povahu, o Němcích se říká, že jsou to národem, který podléhá drillu, o Rusech se říká, že mají široké srdce, jako jsou jejich stepy. Američani, o těch se říká, že jsou klasicky komerčně založeni. Jaký je vlastně český národ? Podívejte se, když tady byli, máme rádi historii oba dva, když tady byla, kdykoliv tady byla vláda, a ne, takhle ono, já nechci mluvit o politice, ale musím to uvést. Pravicová ODS tak nikdy nevydržela do konce volebního období. Ať už to byl Klaus, ať už to byl Topolánek, ať už to byl Nečas. A ti lidé, tedy národ, by si to měl pamatovat. Zvolil v roce 21 špatně, v roce 22 opět stejně a v roce 23 také stejně. Jak si vysvětlujete, že národ nemá sebereflexi, ztratil put sebezáchovy, aspoň tak to vidím já, a volí pořád stejné lidi, kteří mu v podstatě evidentně škodí? Ano. Určitě s váma souhlasím, že nám strašlivě škodí. To je opravdu nejhorší vláda, kterou jsme měli ne za posledních 30 let, ale snad za posledních 70 let. No ano, já to říkám taky od roku 1918. No, vlastně, možná aniž to tušíte, tak jste mě vlastně položil tři otázky, ne jednu. Já se budu snažit od sebe oddělit. Ano, první je jenom taková maličkost, že ještě vedle toho protikladu národ-společnost zde ještě je třeba zdůraznit, že zde další velmi důležitý činitel, o kterém se vůbec dneska nemluví ani v teorii, jestli se nemýlím, a to je lid. Lid, zjednodušeně řečeno, je ten průmět národa do současnosti. Jo? To znamená, když odstříhneme ty předky a ty potomky z národa, tak nám zůstane ten současný lid, který pro danou chvíli, pro daný historický moment ten národ představuje. Takže zde mluvit místo o lidu o národu je přijatelné, tak jak jste to říkal, ale je třeba to také zdůraznit. Mimo jiné, proč je důležité oddělit lid a národ, je i proto, že lidem se dneska politikové velice rádi ohánějí, aniž to vědí, že se jim ohánějí, když požívají slovo demokracie, které obsahuje to slovo řecké demos, což je tedy lid politicky uspořádaný, politicky organizovaný. Takže to je vlastně jedna z těch otázek. Druhá je ta otázka těch rozdílů. Já musím říci, že nejsem přívržencem toho, abych si myslel, že existuje cosi jako národní vlastnosti nebo národní mentalita. Barkonce ani bych nesouhlasil s Masarykem, že existuje jakýsi smysl národních dějin. Což není totéž jako myslet si, že existuje smysl dějin. Ten asi je, ale nevím, jestli je tomu takto u každého jednotlivého národa. Prostě nemyslím si, že národ, i když jsem přesvědčen o tom, že to je důležitý subjekt dějin, tak si zase nemyslím, že by byl nadán lidskými vlastnostmi. A nemyslím si, že některé projevy toho národa jsou těmito vlastnostmi nebo tou jeho takzvaně mentalitou dány. Ono se to mění v čase a v době. Můžeme samozřejmě najít nějaké určité společné vlastnosti v různých dobách. Uvedu příklad, jako příklad Němce. Němci zažili obrovský šok v roce 1945. Zaprvé samotnou svou porážkou a za druhé tím, co potom bylo odhaleno o nacistickém režimu, který jim vládl a z jehož vládou oni byli
spokojeni a nepátrali po tom, co by na ní mohlo být špatného. Při odhalení těch různých známých zvěrstev byli Němci šokováni. Vedlo to k tomu, že si v podstatě nechali vymýt mozek, snažili se o to na východě komunisté, na západě to byli liberálové, ale nutno říct, že u těch komunistů to nemělo tak vážné následky, jako to mělo v tom Německu západním, kde, jak řekl jeden můj kamarád, vlastně se stalo to, že Němcům vzali jejich duši. Němci prostě najednou jakoby byli úplně jiným národem. Někdo teda říká, že styčné body jsou třeba v tom, že jako poslouchali Hitlera, tak dneska poslouchají vládu a proto tam taky stejně jako u nás, jak jste si stěžoval. Haló? Slyšíme, slyšíme se. Jo, dobře. Já poslouchám pozorně. Ne, mě tady to jenom zlobilo na obrazovce. Takže i když někteří lidé říkají, že tak jako před válkou poslouchali Hitlera, tak dneska poslouchají ty nadnárodní, ty americko-německé elity, tak přece jenom je to jiný národ. Jo? A já se domnívám, že i my jsme prošli různými takovými obdobími, protože si myslím, že národ, na rozdíl od těch, kteří tvrdí, že jsou až, že národ je až výplodem moderní industriální doby, jako to tvrdí třeba ten Ernest Gellner, o kterém jsem již dneska mluvil, tak já se domnívám, že národy existovaly již předtím. Ne, že by existovaly odjakživa, národy vznikají a zanikají, ale v tom se podobají člověku. Ale mohou se měnit v závislosti na tom, jak jsou zapojeny do té, které civilizace. A mění se ten, zatímco zůstává ta národní tradice do jisté míry, tak okolí té tradice, to znamená ta civilizace, se mění. Mění se civilizace, mění se její pohonný, její pohonné ústrojí, což je ta politika. A tím pádem se mění i chování a jednání lidí v rámci národa. Takže nevím opravdu, jestli tyhle stereotypy, o kterých jste mluvil, opravdu platí. Bylo by zajímavé to sledovat, ale já se upřímně řečeno tím nezabývám. Chápu to tak, že některé ty stereotypy prostě vznikly a už se potom přenášejí dál. Je to asi něco jako pro nás, pro Čechy, jsou bílé Vánoce. Jo? My máme představu, že v Vánocích má být sníh, já aspoň tu představu mám, ale už si neuvědomujeme, že to je vlastně ta představa Vánoc, kterou do naší tradice vtisklo baroko. Já jak říkám, Češi jsou barokní národ a tyhle ty stereotypy tedy zde jsou. No, takže to jenom k těm rozdílům. Já se domnívám, že strašně jsou důležité rozdíly ani ne tak mentalitě, jako spíš v té národní tradici. No, někdo může říct, že to je slovíčkaření, že to je těsně vedle, že ta mentalita z té tradice vyplývá, ale tím se teď nezabývejme. Důležité jsou opravdu rozdíly v té tradici národní, to tady je. Důležité jsou také zážitky v historické paměti. To je strašně důležitá věc a k tomu se určitě ještě dneska vrátíme. Ta historická paměť většinou nebývá dlouhá, stěží přesahuje 100 let, spíš méně to je. Dejme tomu, že to jsou takové ty tři generace. To ano, znamená, ano, ano, tři generace. Jo, souhlasíte, ano. Takže u nás to jde tak na nejvíc do toho konce první republiky, ale to právě určuje některé ty rozdíly v chování. Co je ale, řekl bych, takovým, a teď jsme u toho třetího problému, který byl obsažen v tom vašem rozsáhlém dotazu, to je to, co mají všechny ty národy bez ohledu na tradici společné. Je to jakási, jak se dřív říkávalo, antropologická konstanta, něco, co asi patří k člověku. Člověk obecně za to chce mít klidný, pohodlný a spokojený život. Nechce, aby ho cokoliv z toho vyrušovalo. Je velice nerad, když najednou musí čelit situaci,
kterou nepředpokládal. Najednou musí se přizpůsobit něčemu, na co nebyl připraven. A podle mě i vlivem té naší současné historické paměti jsou lidé u nás náchylní k tomu chovat se v politice tak, nebo dejme tomu při volbách tak, aby se pokud možno nic moc neměnilo. U nás je hodně zakořeněno to, že každá změna je k horšímu. Takže ti lidé říkají, no tak ještě aspoň, aby tam byl ten Fiala, než aby třeba se tam, nedej bože, objevil Okamura. Že? A asi oba dva jsme v tomhletom ohledu museli čelit jaksi podobným námitkám před volbama a po nich. Prostě je to tak. Lidé u nás byli už za první republiky, ale to se někdy zapomínal, vlastně ta první republika trošičku idealizuje, byli do značné míry vykořeněni. My si to ani neuvědomujeme, ale ta první republika to byl obrovský zářez. Dneska se to spíš bagatelizuje, že vlastně to bylo takové pokračování Rakouska, ale ono to tak nebylo. My jsme vlastně v tu chvíli se opravdu dostali do sféry působnosti těch atlantických velmocí, jak říkám. Dnes se této sféře atlantických velmocí říká Západ. To je taky můj oblíbený pojem, s kterým polemizuju. A tahle část historické paměti funguje dodnes. Ku podivu je z toho vynecháván ten traumatický Mnichov, jakoby Mnichova nebylo. A pak přichází jiné, neustále oživované trauma února 48. A pak samozřejmě naprosté nepochopení toho, o co šlo v roce 1968. A tahle ta souvislost těchto událostí, která je ještě právě v té historické paměti, která už dál za ně nejde, podle mě těm lidem, aniž si to samozřejmě uvědomují, aniž reflektují to svoje myšlení, říká, chceš-li nadále zůstat takovým aspoň trošku tom klídku, tom teploučku, tak nechtěj žádnou změnu. Nech to tak být. Je to zvláštní, já jsem velké jaksi politické debaty prožíval v době před 20 lety, v době, kdy jsme vstupovali do Evropské unie, ale přečeno před referendem. Já jsem byl tehdy velice vášnivým zastáncem toho, že do Evropské unie vstupovat nemáme. Já taky. To předpokládám. Ale znám i lidi, kteří toho dneska litují, že tam dali to ano. A nemám jim to za zlý, že teď to dali a že tenkrát to dali a dneska to litují. To se prostě už nedá, to se stalo, nedá se to odestát. Ale tam byla ještě další taková věc, která je pro tu českou tradici typická, nebo chcete-li to přeložit do té řeči jiné, v české mentalitě je to typické, že se neustále spoléháme, že nad tou autoritou, která je nám nepříjemná, je ještě nějaká autorita vyšší, která to té nižší autoritě nějak dřív nebo později spočítá. No, je to takový ten císař pán v pozadí. Ten vstup do Evropské unie byl jednoznačně podle mě způsoben tímhletím pocitem. Jo? Jak mě jednou řekl jeden člověk, jak mě jednou tenkrát řekl jeden kamarád, no vždycky jsme byli součástí nějaký říše, tak budeme zase. Jo, je to, čili tady se nám spojuje ta touha po tom klidném životě s takovým zvláštním kverulantstvím, který nám říká, ano, ty nad tebou jsou sice špatný, ale nad nima jsou ty, který je snad zkrotěj. A to je prostě
To je prostě podle mě dost nepříjemná věc a nevím, jak ji vykořenit. Samozřejmě u mladší generace už to začíná být trochu jiný. Tam prostě už působí ta drtivá amerikanizace, již jsme vystaveni a musíme si to jasně říci, že jestliže je zde dnes ve světě nějaký negativní fenomén, tak je to amerikanizace. A ta mládež je vystavena a ta, tato globalistická amerikanizace má třeba i u některých, zejména u některých profesí svoje důsledky, které se právě projevují v těch volbách. Jo? Prostě říká se, že vlastně ti, kteří jsou v opozici proti tomu režimu, teď je to ta pětikoalice, takže vlastně jsou to neandrtálci nějaký, že prostě propásli svou dobu, že to jsou lůzři a že ten, kdo chce se uplatnit a mít nejenom spokojený, ale dokonce i dobrý kariérní život, že nesmí myslet jinak, než tak, jak myslí tyhlenti já nevím, Fialové, Pavlové a podobně. Jo? A ty lidé se s nimi stotožňují, proto je volí, protože si myslí, že když je budou volit a oni zvítězí, že jo, je v tom taky samozřejmě ta touha potom přidat se na stranu silnějšího nebo zdánlivě silnějšího, tak vlastně jim to zaručí právě ten jejich úžasně klidný život a zaručí jim to i tu kariéru. Já jsem ani netušil, jak téměř střídní charakter tohle to rozdělení má, ale upozornil mě na to nikoliv teď při posledních prezidentských volbách, ale při těch předminulých, to znamená, když byl po druhé Miloš Zeman zvolen prezidentem proti panu Drahošovi, tak mě popsal syn, jak u nich v práci to probíhalo. Jo? A tam to mělo zcela jasný profesní, nebo řekl bych až třídní vymezení. Tam prostě říkal, on tenkrát pracoval v jedné poměrně velké firmě, která prodává nová i starší auta. A prostě říkal, všichni ti prodejci a ti takzvaní manažeři a tak dále prostě horovali před tím druhým kolem pro pana Drahoše, zatímco ti šoféři, kteří tam disponovali těmi auty a převáželi je, byli jednoznačně na straně Miloše Zemana. Takže já si to na to hrozně dobře pamatuju, že už je to 3-5 let, ale zanechalo to ve mně velký dojem a ověřil jsem si to potom ještě mnohokrát. Jo? Že to je, a posilňuje to jenom tu mou teorii toho pohodlného života. Nevím, jestli vám to takhle stačí, ale můžete dát doplňující nějaký dotaz. Dám. Víte, ono, touha člověka po pohodlném životu, po životu, který bude příjemný, zalitý sluncem, bez nějakých bouří a nečasů, ano, tak ano. Ten je provází lidstvo od samého počátku, co si začalo uvědomovat, že jsou lidi. V antice se dokonce vyvinul filozofický směr hedonismu. On se trochu lišil, ale v podstatě to byla touha po svých osobních prožitcích a žít si tak, abych se měl co nejlíp a měl těch osobních dobrých prožitků co nejvíc. A tohleto se tahne lidstvem, podle mého názoru, jak červená nit. Pak se dostaneme do situací, kdy ti skrytí hedonisté, aniž by věděli, že jimi jsou, ty lidé, kteří volí tak, aby se tím ten život nezměnil, aby byl dobrý, aby byl příjemný, tak se najednou dostanou do situace, já tomu říkám, že dostanou za uši. A podívejme se, pak se kácí světový řády. Začalo to francouzskou revolucí. Tam ti lidé se najednou vzepřeli a přestali se obávat o to, že budou mít to své malé jisté a šli na barikády. A tím pádem, jak spadla monarchie, takže
se v podstatě změnil svět. A já se ptám, pane doktore, jestli my teď v současné době, kdy se láme dějiny světa, protože jsme opravdu v hektické době, aniž si to mnozí uvědomují, protože se mění řád světa, tak zdali už jsme nedosáhli onoho bodu zlomu, kdy ti lidé už si bouchnou do stolu a řeknou, tak já jsem věřil, že budu mít pohodlný život, protože to je přirozená touha všech lidí, nikdo nechce, aby se měl špatně, a půjdu teda do toho nepříjemného, do té změny, které se mnoho lidí bojí. Čím to je způsobený, že, to je ta moje otázka, čím je to způsobený, že lidi, mám teďka na mysli český lid, někteří ti naši hosté to označovali jako knedlíkovým národem, takže stále sklání ten hřbet, je jim nakládáno víc a víc nepříjemností a oni se stále víc a víc sklánějí místo toho, aby se napřímili a bouchli do stolu. Pane doktore, myslíte si, že tady nastane situace, kdy ten národ, lid, voličstvo se namíchne a řekne, tak pánové, tak už ne. Tohle už je přes čáru. Máme to, jestli dovolíte, znova rozdělit tentokrát jenom na dvě části. Zaprvé je zde jeden problém. A sice to je to, zda opravdu stojíme před takovým historickým předělem nebo ne. Nebo nepřečeno, asi před ním stojíme, ale jak daleko jsme od něj. Protože samozřejmě budoucnost, víte, já nemám moc rád, když v dnešní době, jistě to znáte od svých hostů, strašně rádi věštějí z koule a říkají, co bude. Ve skutečnosti my vůbec netušíme, co bude. Nikdo to neví. Jak napsal můj oblíbený filozof Schelling, tak minulost známe, v přítomnosti žijeme a budoucnost pouze tušíme. My nevíme, co opravdu nastane. Nevíme, jaké zkoušce ještě budeme vystaveni. Já, protože se zabývám právě studiem rozboru civilizací a mým takovým oblíbeným autorem v tomhle ohledu je přímo klasik tohoto oboru Oswald Spengler, jeho Štíha zánik západu vyšla před 105 lety. Tak on tam samozřejmě tuhle otázku taky řeší a říká ano, to zase říká v jiném svém spise, říká současná civilizace páchá sebevraždu. Ano, páchá. Já tomu věřím, že páchá, ano. A samozřejmě v tom svém hlavním spise si klade otázku, tohle to nenapsal v tom hlavním spise, to napsal malinko později, o tom páchání sebevraždy, ale tam, kde se zabývá tou historií v tom svém zásadním spise, otevírá samozřejmě tu otázku, jak dlouho ještě tahle civilizace bude trvat. Jo. On se to mimo jiné velice špatně interpretuje, říká pesimistický Spengler, který napsal Zánik západu. No to vůbec není žádná pesimistická kniha, ani to není nějaká hrozba, nebo kdo ví co. On prostě pouze konstatuje, že civilizace vznikají a zanikají. A ptá se, kdy asi zanikne tato. A na různých ukazech se snaží dokázat, že ten zánik se blíží. Ale když se má odhodlat k tomu, aby nějakým způsobem časově to určil tu dobu, tak se v tom roce 1918, kdy ta knížka byla vydaná, nebo rok předtím, když to psal, dopracovává, teď se podržte, k roku 2300. Jo. To znamená, on ten zánik vidí, ale nevidí ho jako blízký. No, já to říkám, protože my můžeme ty symptomy zániku vidět. Tak jako je viděl už před 100 lety. Hejte, už před 100 lety a nebyl on jediný, kdo to tenkrát tvrdil, že to lidstvo vzalo nějakou zvláštní útočku a že to bude špatný. Konec konců celá představa sociální revoluce, jaký známe od marxismu, ta není taky nic jiného než představa zániku této civilizace. Jo? A její výměna za civilizaci jinou. Já
dneska marxismus chápu, interpretuju tímto způsobem, jo? Že to také byla civilizační teorie, jako ta Špenglerova. A také jako nevěděli, kdy to nastane. Že jo? Jak víme, sami bolševici byli třeba překvapeni v exilu, když zjistili, že doma to ruplo. Že jo, myslím, že skoro všichni známe ty příběhy Lenina, který napřed tomu nechtěli věřit a pak teda se tam musel nechat nějak dopravit, aby u toho byl. A takže kdy ten zánik nastane, my nevíme. My jenom cítíme jasně ty, nebo vidíme ty symptomy. Jo? Vidíme je i tam, kde jiní si myslí, že to naopak je takzvaný pokrok. Jo? Jako jsou takové ty nesmysly kolem těch záležitostí takzvaně genderových. Jo? To je všechno, my jasně v tom vidíme úpadek, jiní v tom vidí pokrok. Co to ve skutečnosti je, to zase ukáže až ta další doba. Ona totiž, my nikdy nejsme schopni totiž tu svou dobu zhodnotit. To je ten problém, podle mě, filozofický, víte. Teprve s odstupem můžeme, někdy poměrně dost velkým, snažit se najít smysl toho, co se dělo. Můj nejoblíbenější výrok filozofa Hegla je ten, že Minervina sova, čili zosobnění moudrosti, vlétá za soumraku. Čili teprve, když se jaksi nad tou dobou, na tu dobu snáší soumrak a přestáváme v ní žít, začínáme pomalinku žít v noci nebo ten druhý den, tak teprve tehdy najednou ta naše moudrost je schopná tu zkušenost reflektovat. Čili tohle to je jeden z těch problémů, no, že my to tušíme, že se něco děje, ale kdy to skončí, jak to skončí, nevíme. Té druhé části, kdy teda se lidi naštvou, mouchnou pěstí do stolu a tak dále, bych chtěl říct si jednu věc, která, jak doufám, vyzní optimisticky. Jak pro vás, tak pro lidi, kteří nad tím takhle podobně někdy hořekují, kdy se konečně ty lidi naštvou a vyjdou do ulic a tak dále a tak dále. Já k tomu řeknu to, že se domnívám, že to lidi neudělali nikdy. Neudělali to ani za té francouzské revoluce, jak jste o tom mluvili. Vždycky to udělá to, čemu říkám aktivní menšina, která pak strhne ty ostatní. Jo? Žádný převrat v dějinách ještě nikdy neudělala většina. Převrat se nedá ani odhlasovat. To je prostě činnost malých aktivních skupin. To je třeba z tohohle hlediska dneska, je po už více než 100 letech, že jo, podejme tomu 1/4 století, se třeba dívat na ten slavný souboj uvnitř sociálně demokratické strany Ruska mezi bolševiky a menševiky. Že jo. Zdali teda na to jít vlastně takovou tou postupnou cestou a vytvořit jakousi masovou stranu, tak aby ta většina to nakonec převálcovala, což je, dejme tomu, ten až klasický marxismus, a nebo jestli, a to podle mě měl pravdu tehdy ten Lenin, když řekl, ne, to bude, musí být malá skupina, která se na to musí vycvičit, připravit a pak bezohledně do toho jít a strhnout ty ostatní. Takže já se domnívám, že i teď se najednou někde musí objevit nějaká trhlina a do té trhliny se musí dostat nějaká malá připravená skupina, která potom tu trhlinu rozevře i pro ty ostatní. Takhle bych to viděl. Prosím? Naprosto s vámi souhlasím. A no. Protože vezmeme si jenom obrovské vzedmutí národního obrození, které mělo v podstatě tři fáze, jak známe z historie. V té první fázi to byli první, kteří se obětovali. Ty vlastenci, kteří tady chtěli obrodit českou řeč, českou státnost, vůbec češství jako takové, tak ty to většinou odnesli, protože to byli ti průkopníci a na ně se nabalila další skupina. Ta to posunula kousek dál. Ta první skupina otevřela oči pár nebo několika lidem, nebo řeknu mi části společnosti,
Ta druhá skupina oslovila už víc, to je větší část společnosti. No a nakonec ve třetí závěrečné fázi národního obrození to bylo přesně opačně. Zatímco ty první nadšenci, když hovořili o češtině, o národu, o vlasti, tak byli dehonestováni, byli zavíráni, posíláni do vyhnanství a tak různě. Ti druzí už tam někteří byli uznáváni, někteří zase byli dehonestováni, ale v té třetí fázi už ten, kdo nejel v tom národu, v té společnosti těch lidí, tak už byl považován za bílou vránu nebo černou ovci. A přesně takhle se ptám, jestli takhle to musíme, se to dá udělat teďka při tom, když nás tady začíná ovládat ta neskutečná Švábova liberální liberalismus, který je až sebezničující, tak jestliže vůbec máme, a teďka nemám na mysli Čechy, ale Evropu, protože jinde ve světě to tak není, tak jestli vůbec máme šanci na to najít tu trhlinu, vyprodukovat ze svého středu ty správný vůdce, kteří by dokázali strhnout ty lidi a dosít si té změny. Ano, já s váma plně souhlasím v tom, co jste řekl, a dokonce děkuju za to, že jste jako příklad uvedl České národní obrození. V podstatě podobná byla i národní obrození jiných středoevropských národů. Při západní Evropy se to netýkalo moc, že jo? To byla záležitost střední, případně východní Evropy. Ano. A je to tomu velmi podobné. Ano, proto před léty můj dobrý kamarád Stanislav Novotný mluvil o druhém národním obrození. Ono to je, je to přesně tak. Ta první generace, dejme tomu, toho národního obrození, tak jak ji známe z nepřekonatelného seriálu FL Věk. Ano, nádhernýho. Kdo nečetl přímo knihu, kterou já jsem mládí zhltal celou, všech těch pět lůstejí dílů, tak to je ta první generace, ta osvícenská v podstatě. Ano. A ta generace, která to potom opravdu prorazila, to byla ta generace jungmanovská. A to byla generace v podstatě romantická. A ta opravdu tu malinkou dírečku, kterou udělali ti často velice nevěřící osvícenci, známý případ A.B. Dobrovského, že? Tak těm už nescházela ta víra v to, že se jim to jejich dílo podaří. A asi i proto byli úspěšnější než ta první generace. A i když jich nebylo moc, tak prostě tahle ta skupina lidí, co se zhruba narodili na přelomu století, ta opravdu tu díru prorazila už pořádnou. Ano, ano. A podle mě něco takového se bude dít i teď. Je teď otázkou, zdali my jsme ta generace, ta první nebo už ta druhá, to nevím. Podle mě se musíme opravdu soustředit na to, na co se připravovat. Proto já nejsem moc velký přívrženec toho, když se svolávají na Václavách a jinam shromáždění a vykřikuje se tam, že chceme, aby odešla vláda. To prostě nepomůže. Jo, když odejde tato vláda, tak oni se nechají zvolit jinou, protože vidí, že ty lidi opět zase to tam hodějí. Ano, přesně. Ano. A jako moc se nezmění. Tady se podle mě musí připravovat lidi právě na to vykotlávání ty díry. A ne myslet, že to rovnou celý přehrnu nějakou velkou vlnou. Takže s tím souhlasím. A druhá věc, kterou jste ovšem řekl velice správně, a kterou já stále zdůrazňuji, říkám, že dnešní doba již není dobou, tak jako tomu bylo před těmi, když jsme mluvili o té romantické generaci, před těmi, dejme tomu, 150 až 200 lety,
Takže to už není doba nacionalismu, ale já tomu říkám multinacionalismus, jako opak multikulturalismu. Jo? Zatímco multikulturalismus je na jedné straně nesmyslná, na druhé nebezpečná představa, která vlastně chce naopak tu kulturu a ty kulturní rozdíly zničit, tak multinacionalismus je podle mě to, co se dneska právě v tom našem civilizačním okruhu, to znamená v Evropě, ale i v některých dalších tomu přivtělených oblastech, ale zejména v Evropě tedy, v Americe to vlastně tak moc není. V Evropě se právě ten multinacionalismus rýsuje dneska zcela jasně. A to je podle mě ta naděje do budoucna. To je to, že ty národy na jedné straně budou vycházet ze svých národních představ, kořenů, postojů, tradic a na druhé cítí, že se musí spojit proto, aby svrhli jarmo toho, těch globalistů, kosmopolitů, kteří se snaží všechno, jak říkali nacisté, zglajšaltovat. Jo, protože oni jsou svým způsobem takový noví nacisté. Že? Tak, ano, ano. Tak proti všem těmhletěm švábům a jinému tomuhle hmyzu globálnímu se musí postavit ty národy vedle sebe. Já jsem před asi 2 nebo 3 lety jsem jednou brouzdal takhle po internetu a našel jsem si nějaké, někdo mi to doporučil, nějaké takzvané ultrapravicové weby německé. A víte, jak se u nás stále straší ještě tím neonacismem a podobně. A tam jsem se musel smát, protože tam ten přispěvatel jeden tam píše, že prostě my, němečtí nacionalisté, se musíme spojit s polskými nacionalisty, českými nacionalisty, francouzskými nacionalisty a společně vytvořit frontu proti tomuhle supranacionálnímu establishmentu. Jo? Čili dneska myslím, že všichni představitelé, nebo drtivá většina představitelů té takzvané ultrapravice, kterou dneska ti liberálové strašně rádi straší, přesně tohle vědí. Jo, to je, pokud jsem četl třeba některé představitele tohoto myšlení francouzského, tam prostě není nic, co by člověk nepodepsal. Tam je přesně tohle to. Není náhoda, že se Francouzi vracejí k myšlenkám Charlesa de Gaulle, který mluvil o Evropě od Atlantiku po Ural, jo, který byl vlastně jediný západní politik, který odmítl vylučovat z Evropy Rusko. Čili myslím, že tohle to nám všem dochází, že nacionalismus toho starého střihuje pryč. A když nám s ním dneska ti liberálové mávají před nosem, je třeba jim říct toto ne. My nejsme ti bývalí šovinističtí nacionalisté. Problém je, dneska šovinismus se používá v jiném smyslu slova, ve vztahu k pohlaví a nikoli k národu, ale asi si rozumíme, my nejsme tedy šovinističtí nacionalisté, my jsme multinacionalisté. My chceme postavit mnohost národů a respektování této mnohosti proti naprosto gleichschaltující vlně této sociální atomizace, kterou nám předvádí ten nadnárodní establishment globalistický. A teď jste mi vzal, pane doktore, další otázku. Protože atomizace společnosti, ohromný problém. Já to řeknu naprosto srozumitelně a lidově. Ještě před 40, 50 lety, ještě díl, dřív, když já jsem byl mladý, a to už je hodně dlouho, tak bylo naprosto běžné, nejen na vesnici, ale i v Praze, že se lidé scházeli někde na lavičkách, že se scházeli někde v parcích a povídali si tam, řešili tam své problémy, zkrátka drželi pospolu. Děti si hrály ve společnosti dětí, byly dětské party, které v podstatě se na to ty děti těšily, jak přišly ze školy.
A dneska je uměle udělaná ta atomizace té společnosti tak, aby se ti lidé nemohli scházet nebo nechtěli scházet a nemohli kout pikle a vymýšlet něco nebezpečného pro ty globalisty. A ten národ, ten lid na to skočil. Tu svou tradici združovací, vemte si jenom za první republiky, jak byly velmi populární průvody. No to není nic jiného, než touha se združovat, být ve společnosti stejně smýšlejících lidí a dát to najevo. No. A podívejte se, dneska se to záměrně potlačuje tak, aby tady nebylo, já nevím, národ, ale aby tady bylo 10 milionů jednotlivců, který se nestará jeden o druhého. A to je ten cíl, a to je moje otázka, jestli to není cíl, ta atomizace společnosti, na to, aby se ten národ totálně rozložil a totálně ovládl a posléze tou multikulturalismem zničil. Ano, no, především se vlastně vracíme zpětně k tomu nešťastnému výrazu společnost. Připustíme-li, že něco takového by mohlo existovat, pak to nutně musí být atomizované. To si musíme uvědomit. Když třeba Hegel popisuje ve své filozofii práva občanskou společnost, tedy společnost, tak říká, že to je jakýsi mezistupeň mezi rodinou, nebo řekněme přirozenou pospolitostí a státem. A že ve chvíli, kdy člověk odchází z rodiny a zapojuje se zejména do ekonomického života, ale obecně tedy do života společenského, tak vstupuje do společnosti a tam vstupuje jako jednotlivec. Tam už nevstupuje jako syn, dcera, sestra, strejček. Jo? Tam najednou vstupuje už jako jen on sám. A to znamená, že to, čemu říkáme společnost, je automaticky atomizovaný. Automaticky atomizuje a rozkládá ty živé, nebo chcete-li přirozené pospolit. Ať už je to rodina, ať už je to národ, nebo jak jste o tom mluvil, že se lidi sedli na lavičku a povídali si, to je to, co já říkám, jsou ty sousedské pospolitosti, jo? To všechno rozbili. Takže vlastně je bezesporu, je to nějakým způsobem cíleno. Vytvářejí se tomu náhražky. Podívejte se, vznikají takzvaný komunitní centra dneska. Jo? Já se hrozně směju, když slyším, že je nějaké nové komunitní centrum. Takže tam ti lidi přijdou víceméně náhodně. Jestliže ovšem při tom komunitním centru vzniknou skutečné komunity, tedy skutečné pospolitosti, pak je to dobře. Ale většinou asi tomu tak není. Stejně tak máte pravdu, že nejsou žádný spolky. Podívejte se, nepovedlo se vůbec oživit třeba takového Sokola. A jak to byla strašně důležitá organizace. Baráčníci. Ale i další spolky, přesně ano. Tak. Baráčníci a další a další. Každý člověk ještě i za té první republiky byl členem nějakého spolku. Nebo více spolků spíš dokonce. To prostě dneska už není. Já jenom v jedné věci bych asi nesouhlasil úplně s vámi, že to je záměrný. Já se domnívám, že je to dáno tím, tou nemocí, kterou tato civilizace žije. Tato civilizace je nemocná. Neřekl bych ze Špenglerem, že páchá sebevraždu, ona je nemocná. Ona je smrtelně nemocná. A takže nikdy nevím, zase se to asi dovědí až naši potomci, jestli to, co oni tady zlého pášou, jestli je to tak záměrně, protože my vidíme už ty důsledky, které to může mít. No, vidíme otázka důsledky, je, jestli oni zase to mohou buď vidět tak, že buď to ty důsledky nevidí, nebo chtějí, aby to mělo důsledky jiné, nebo to berou jenom jako, že teda je dobře, že to ty důsledky má, ale není to jejich účel. Prostě nepřeceňoval bych moc tu manipulaci záměrnou. Je tady podle mě často to jenom projev té, nebo jenom, ono to stačí, projev právě té civilizační choroby. Asi ano.
Ale ať už je to tak, nebo ono to je jedno. Protože důležitý je, že to ten negativní, nebo chcete-li zhoubnej, účinek má. To je ten problém. Tak, pane doktore. My samozřejmě v tom vidíme svoje nepřátelé, tak jim to přičítáme jako jejich úmysl, ale ať už to jejich úmysl je nebo není, tak je to každopádně zloučinné. Protože se bílí, pane doktore, blíží 20. hodina, tak já bych jenom vyzval naše posluchače, aby psali na SMSky a na dotazy na vás na telefon 731 720 756. Pane doktore, zůstaňte připojený, my si dáme teď čtvrthodinku přestávku, pustíme si nějaké písničky a ve čtvrt na 9 buď budou nějaké dotazy, anebo budeme pokračovat, protože já mám ještě další témata. Výborně. Takže uvidíme podle situace. Takže ve čtvrt na 9 se budu zase opět těšit na slyšenou. Výborně. Je po přestávce a já volám pana doktora Jiřího Hejlka. Slyšíme se, pane doktore? Ano, jsem tu. Tak ještě jednou dobrý večer a ještě jednou vítejte. Dobrý večer. Tak já bych měl ještě na nás několik otázek, ale jednu věc vám musím říct. Chtěl bych vědět váš názor. Já jsem nedávno četl docela velmi podrobnou a složitou, no nicméně jsem si to prostudoval, studii amerických sociologů, byli tam mezi nimi i, jak tam psali, renomovaní, kteří přišli na to, že inteligence lidí byla na vzestupné křivce, porovnávali vědomosti rodičů a dětí. Až do roku 1960, tedy lidi narození žijící v roce 1960, žijící, tak tam bylo to na vrcholu, kde vždycky děti měly větší informovanost, měly větší vědomosti, využívali větší kapacitu mozku než rodiče. Od roku 1960, kdy se vycházeli ze situace na Spojených státech, kdy se v roce 60 naplno rozjel ten komerciální způsob života, komerční, tak ta sestupná křivka jde dolů a šla poměrně povlovně, ale v roce 1990, ta studie končila rokem 2010, ale v roce 1990 ta křivka, to znamená sestupná křivka vědomostí porovnávaných otce ze syna, nebo dětí a rodičů, šla rapidně dolů. To znamená, že od roku 90 děti mají mnohem až o 30% méně znalostí a vědomostí než jejich rodiče. Čím si to vysvětlujete? No, především takhle. Když budeme mluvit o znalostech, to je jedna věc. Vynechme tu inteligenci asi, jo? Protože tam jsou problémy, jak ji definovat a tak dále. Ano, tak dále. Ano. Ale tohle to, samozřejmě týká se to jenom Spojených států, říkáte. Netýká se to Spojených států jenom, týká se to celosvětově. Oni dělali studii asi ze 17 států světa. Jasně. No, je to zajímavý, protože se to kryje s dvěma vlastně takovými zlomovými body vůbec v historii tohohle civilizačního okruhu. Určitě první takový bod zlomu byl nesporně byly ty 60. leta. To je to, všichni víme. Mimo jiné u nás se vždycky říká zlatý 60. a měli jsme ty výborný formany a všechny ty režiséry a skvělý spisovatele. Já osobně se domnívám, víte, já nejsem takovejhle, já nejsem moc přívržený s týden takzvaný český vlny a tohle. Myslím si, že všechno to byly úpadkový jevy. Jo? Speciálně teda režisér Forman, to se mě téměř dotýrá kudla v kapse, když vidím něco od něho. Máme naprosto stejný, že máme naprosto stejný pohled na pana Formana, já ho taky nemám rád. Ne, já si myslím, že překvapí mnohé posluchače, ale prostě nepovažuji to za nic velkého. Naopak myslím, že tam je správný hodnotit ty 60. leta u nás, že to byla součást celkový liberalizace světa. Jo? Zajímavý je, že třeba
známý americký konzervativec Patrick Buchanan ve své Smrti západu, což je taková trochu populárnější knížka, než je třeba ten Spengler a tak dále, ale je zajímavý. Ten tvrdí, že v těch 60. letech tím bodem zlomu byla zejména sexuální revoluce způsobená antikoncepcí hormonálního, což asi taky tak bude. Ten druhý bod zlomu, který tam vidíte v těch 90. letech, já osobně bych ho ještě trošku přesněji tam napasoval někdy kolem té poloviny 90. let, to znamená v době, kdy vlastně se jakoby rozleželo to pohlcení komunistického bloku nebo většiny komunistického bloku tou západní Evropou a Amerikou. Jo? Kdy najednou prostě ta, protože, pardon, že odbočuju, ale tohle asi třeba říci, že na rozdíl od toho, co se stalo po 45., kdy se postavila samozřejmě ne zcela, když se postavila západní Evropa na nohy díky Američanům, ale ne zcela kvůli jejich nezištnosti, ale že jim to pomohlo taky samozřejmě, tak to tež se nestalo po roce 90. Východní Evropa nebyla znova postavená na nohy. Ano, ano. Ona byla pozřena. Ano, naopak, přesně. A my jsme zůstali prostě na periférii té civilizace a stali jsme se, jak napsala paní Švihlíková, tou kolonií, a to nejenom v ohledu ekonomickém, ale i v tom ohledu kulturním. Hmm. Takže já považuji třeba ta česká 60. léta už za první náznak té kolonizace a toho, co by mohlo nastat a co potom nastalo o těch 30 let později. Takže to jsou opravdu takový asi v životě této civilizace nebo při existenci téhle západní, nebo spíš já říkám atlantické civilizace, dva strašně důležité okamžiky. A oba dva z nich určitě musí být doprovázeny tím, že se něco mění v nesmírně důležité složce civilizace, a to je vzdělání. Ano. Takže zatímco těch 60. letech to zřejmě ještě hlavně postihlo ty Spojené státy a Evropa stále ještě žila z té doby své vzdělanosti z první poloviny 20. století, tak se to později přesunulo do té západní Evropy, řekl bych, v těch 70. 80. letech. Já si pamatuju, jak mě jednou jedna kamarádka v 80. letech řekla, že no, u nás je, která byla emigrantka teda, a říkala, no, v Anglii už děti nevědí, jaký je rozdíl mezi podstatným jménem a slovesem, tady v Německu, protože v Německu se to ještě pozná, ale kdo ví, kdy sem přijde ta nevědomost taky. Ano. No, jak je vidět, dneska už přišla k nám, že jo? Čili je to opravdu zlá záplavová vlna nevědomosti, která jde od toho Atlantiku k nám. A samozřejmě zapůsobily zde takové věci, jako je boloňský systém. Já měl kamaráda, bohužel mi zemřel před 9 lety, který učil na vysoké škole a byl strašně zničený z toho, co vlastně tenhle takzvaný boloňský systém dělá, což byla v podstatě amerikanizace evropského školství. Mimo jiné, Rusko nedávno oznámilo, že tento systém opouští a vrací se k systému klasického znalostního vzdělání. Jo? A přestává tyhle ty blbosti pěstovat. Když v Německu vznikla AfD například, tak vzhledem k tomu, že jí dali dohromady zejména vysokoškolští učitelé, tak také první, co požadovali, kromě opuštění eura, bylo zrušení toho boloňského systému. Čili to vzdělání prostě stále a stále se zhoršuje. A zase je to taky trošku, víte, tím, je to dáno mnoha věcmi. Jeden můj kamarád se mě ptal, kdy si myslím, že došlo k tomu zlomu a kdy prostě nastala taková ta divná negramotnost moderní. A já jsem tehdy řekl, že do dneška, jak si se k tomu vracím, že v podstatě čím
rozšířenější je taková ta takzvaná obecná gramotnost, tím horší je celková nevzdělanost. V době, kdy umělo číst jenom malý procento lidí, tak ti, kteří to uměli, byli opravdu špičkoví. Ano. A teď prostě takový zvyk ty lidi změnit vzdělání totiž na školení. Lidi už nejsou vzdělávaní, lidi jsou školení. Jsou školení pro různý povolání, pro různý funkce společenský a podobně. Takže dělá se věda a obor vysokoškolský z toho, co žádný vysokoškolský obor není, že jo? Studuje se management, obchodnictví, marketing a takovýhle věci. Ale skutečné vzdělání mizí, zoufale mizí. A je to zase jedna z chorob té civilizace, jak jsem o tom mluvil. No? A souvisí to i s tou spokojeností lidí s tím svým životem. Oni jsou spokojení s tím, jak žijou. Dneska ještě naše generace, to si jistě pamatujete, dobře měla prostě tu snahu něco vystudovat. A i když třeba zrovna člověk neměl toho bolševika rád, tak si říkal, no právě proto chci něco vystudovat, abych něco uměl, abych se tomu dovedl postavit. Jo? Dneska to tak není. Dneska lidi prostě jenom procházejí školeníma svým životem. Jo? Celý to kecání o tom, že celý život je, se člověk musí učit, ne. Celý život se pouze školí. Neučí se a na to, aby se vzdělával, už vůbec ne. To je prostě naprostá tragédie. Takže domnívám se, že to je opět další symptom té doby. Já jsem o tom jednou mluvil s jedním středoškolským učitelem, který si myslel, že to je schválně, že je jednodušší ovládat lidi hloupí než lidi chytrý, ale já zase znova o tom pochybuji. Zase si nemyslím, že to je úmysl. Protože ti, kteří tohle vymýšlejí, sami moc chytrý nejsou. Jak by tedy mohli hloupí lidé vymýšlet to, jak mají zhloupnout ti ostatní. Podle mě to prostě takhle jednoduchý není. Je to zase a podle mě jen a jen další ukazatel totálního úpadku této civilizace. Ano, anglosaské civilizace vůbec... Která je jiná samozřejmě anglosase. Ano, ano, ano. Víte, máme tady telefonát, tak já vám telefonát, pak se k tomu vrátím ještě. Ano. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého hosta, pana doktora, váženého pana doktora. Chtěl jsem akorát dneska, nebudu mít otázku, jestli můžu, vteřinku. Tento pořad je vynikající, chtěl jsem vám moc poděkovat, pane Kapale, za tento pořad, protože já jsem v průběhu první hodiny jsem měl dost otázek, ale v zápětí mě pan doktor odpověděl. Děkuju za vlastenectví a chtěl jsem vás poprosit na dopisy posluchačů, až budete mít pořád, jestli byste mi mohl sdělit, jak můžu přispět na vaše rádio. Jde to jedině, u mě to jde jedině složenkou, takže byste to tam mohl nějak rozvíst, abych nadržoval dnešní pořad. Jinak vám moc děkuju, přeju vám strašně moc zdraví a děkuju za pořad a za vaše hosty. Tak já jenom musím upozornit, že v pondělí tady nebudu mít, výjimečně nebude na dopisy posluchačů, protože tady budu mít odborníka na energetiku a ekonomii, pana Vladimíra Štěpána, který jiný den neměl čas a ostatní dny jsem měl plný, takže vám to potom řeknu až o týden, tak mě připomeňte to, až bude na dopisy posluchačů, tak mi zavolejte a připomeňte mi to, prosím, ano? Dobře, děkuji moc. Jenom jsem chtěl říct takový smutný poznatek, že nedávno jsem byl, jestli můžu v krátkosti, byl jsem nedávno v Panenských Břežanech, vy určitě znáte, pane Kapale. No, jistě. No, tak to, já jsem tam kdysi točil v malý hospůdce 4 roky a když jsem tam byl teď po 8 letech, tak vám můžu říct, že když jsem tam jako na projížce na kole a když jsem se zmínil o otázky, co se týče politických Ukrajině nebo geopolitických, tak vám můžu říct, že jsem sotva dopil pivo a musel jsem ujíždět. jenom takový, že opravdu ty lidi, víte co, je známý odmala, plácali jsme se po ramenou a dneska, když je vidím, jako ty jejich názory slyším, je nás prostě málo. Je nás málo a přesně jak říkal pan doktor, vždycky to vznikne z té menšiny, ale bude to těžký. Velmi těžký a já musím teďka vzpomenout na
Karla Kryla, kterého jsem taky osobně znal, povídal jsem si s ním a velmi jsem si ho vážil, který zpíval jedné písnice o Toto je obraz doby. Takže vy jste tam teď přesně viděl obraz doby. Je to přesně tak. To je jako když, teď jsem slyšel v pořadu jednom pana mistra Karla Gotta, když vyprávěl o bombardování Plzně. Tak jak říkal pan mistr Gott, říkal, no oni bombardovali většinou mimo fabriku, protože tam měli své zájmy. No měli tam akcie, oni tam měli 60% akcie americké firmy. Přesně tak. A když jsem teď koukal nedávno, jak slavili v Plzni, věnec nepoložili na pomník Rudé armády, ale tam jich bylo plno, to jako, je mi z toho těžko, je mi z toho hořko. Nechci zdržovat. Děkuji moc, přeji vám moc zdraví. Díky. Naschledanou. Takže pane doktore, je sympatický pán, ano. Chcete se vyjádřit k tomu obrazu doby? No, trošku odbočím, říkám, moc sympaticky mluvil ten pán. Máme velice podobné zážitky. Mně před rokem zemřel kamarád, kterého jsem pár let neviděl. Hlavně jsem neviděl ty ostatního známí a když jsme potom na chvilinku šli do hospody, tak jsem prostě zíral jako blázen, co ty lidi ze sebe všechno říkají. To bylo poměrně brzy po volbách, po těch nešťastných volbách. A teď ty lidi říkali, no tak to je skvělý, ty tam máme to Fialu, to teď se budeme mít, to bude ono, jo. No já jsem koukal na ně jako blázen, jo. A byla jich většina. Takže prostě ty zážitky asi máme podobný. Víte, já bych tomu chtěl říct jednu věc, která asi úplně nezapadá do toho, na co vy se ptáte, ale součástí toho našeho celkového oblbování jsou i takové nenápadné věci, jako je třeba právě ta hudba. Vy jste pouštěl písničky, teď jste mluvil o Karlu Krylovi, kterýho si těžko člověk nemůže nevážit. A dneska vidí, jak mnohé věci opravdu myslel správně. A chtěl bych říct jednu věc, že dalším zajímavým způsobem ohlupování lidí, daleko efektivnějším, než jsou různé takové věci, z kterých je podezříváme, jo, je ta hudba. Ano. Příslušníci mý generace tak jako si nejsou ochotni připustit, že celý slavný 60. leta byli na draka a že prostě jenom nám házeli písek do očí, různý Formanové a Havlové a podobně. Tak podobně je tomu s tou hudbou. Do dneška mnozí mý přátelé nebudu je jmenovat, ale jinak to jsou skvělí lidi a máme na mnoha věci podobné nebo téměř stejné názory, tak prostě se nedovolu prostě od toho, že celá jazzová, swingová a rocková hudba byly opravdu tím, co říkali komunisti, to jest ideologickýma nástrojema rozkladu. Jo? Prostě je to tak. Když neopustíme prostě sentimentalitu svého mládí a neřekneme, prosím vás, to byly úplný hovada ty Beatles, podívejte se, jaký blbec byl John Lennon, jo, třeba. Tak se prostě z toho nedostaneme. My jsme jakoby v železném sevření té anglosaské popkultury a ať už je to hudba, film, cokoliv. Lidi dneska čtou jenom anglický autory. Lidi ani už neumějí jiný jazyky. Často i tu angličtinu mizerně, jak jsem zjistil dneska mládež. A to, co tady bylo na začátku 90. let, že lidi se začali učit cizí jazyky a nejenom angličtinu, to už je pryč. Já jsem to zjistil na té univerzitě, jsem říkal to pro pána Krále, když chcete studovat filozofii, to neumíte německy nebo francouzsky, nebo rusky, nebo italsky? Ne. Takže to je podle mě strašná věc. My se musíme dostat ze sevření prostě té angličtiny. I používání anglických slov, anglických výrazů. Už se nehledají vůbec žádný český ekvivalent. Ano, ano. Dneska už prostě neexistuje kopaná, už existuje jenom fotbal. Neexistuje košíková, ale jenom basketbal. Jo, i když už dávno se prostě tyhle ty výrazy používaly, tak se přestali používat. Jak jsem jednou napsal v jednom článku před lety, z našich
polí zmizeli rolníci a zemědělci a sedláci a jsou tu jenom farmáři. Jo, je to prostě naprostá tragédie. Jestliže my se neosvobodíme od tlaku toho angloamerického myšlení, tak se nic nezlepší, ani ty naše volby. Víte? Není možný, aby někdo prostě na jedné straně poslouchal nějakou přiblblou americkou hudbu a na druhé straně si myslel, že bude pěstovat vlastenectví. Ono to prostě takhle jednoduchý není. Já vím, že to vypadá hrozně staromodně, co říkám, jo? Ale podle mě prostě je to tak. Jestli jste si, pane doktore, všimnul, tak já, když jsem hrál ty písničky, tak já tam hraju jenom české písničky. A občas, no, a občas i slovenský teda, jo, ale... Takže já... Taky jsi mě potěšil tím Zichem a tou Špinarovou, tam tu jsem měl moc rád, měl jsem tu čestí osobně poznat, tak to samozřejmě se mě potěšilo, to já jsem poslouchal. Víte, ale to je prostě, tohle to je hrozný, tohle to zakletí. Je, vímte, já mám 6letýho pravnuka. Je velmi nadaný, on od 5 let čte knížky, takže se popradědoval, protože já jsem taky už od necelých 5 let čet knížky. V 5 letech jsem přečet knížku od Rudolfa Luskače, který mi dostal od otce k Vánocům, a tak jsem ji přečet. Jmenoval se to Odkaz lovce tajgy, mělo to asi 380 stran, já jsem to přečet a pamatuju si to do dneška. Takže ten pravnuk taky čte takhle rychle, ne brzo, a píše. A ten mi vysvětloval něco na tabletu nějakým a říká, dědo, to musíš aplaudovat a tohle. Rozumíte, oni už používají ty amerikanizmy naprosto běžný. No. Tak jako moje babička naprosto běžně používala, neříkala kapesník, ale říkala šnuptychl. No, neříkala prostěradlo, říkala laňtuch. Ano, anglizmy vytěsnili ty germanizmy. Ano, vytěsní germanizmy, vytěsní amerikanizmy. Ano, ano, ano. Ale chtěl jsem ještě říct, pane doktore, co říkáte na to? Můj otec byl velmi, velmi moudrý, velmi vzdělaný. Tak ten mi říkal, to vaše vzdělání, to bylo v době, kdy jsem studoval, to vaše vzdělání už nemá úroveň, protože se neučíte latinsky. My jsme ještě, a táta uměla latinsky, tak já jsem si jako nepovinný předmět vzal latinu, ale musím sebekriticky přiznat, protože jsem ji celý život málo kdy používal, kromě citátů, takže já už jsem z toho většinu zapomněl, že já bych dneska ta cita v originále už nepřeložil. Zapomněl jsem. No, co vám mám na to říct? Já jsem jako třetí obor studoval klasickou řečtinu a taky řečtiny překládám. Z latiny jsem překládal taky. Já jsem jeden z překladatelů Komenského všeobecné porady o nápravici lidských, která byla v 80. a 90. let. A samozřejmě, že si myslím to, co váš tatínek. Ve chvíli, právě víte, tohle to je to vzdělání. Vzdělání není to, že se něco naučíte. Ale vzdělání znamená, vzdělání nejde do šířky, vzdělání jde do hloubky. Vzdělání jde k těm úplným základům. A prostě ustálilo se u nás v Evropě, že k základům vzdělání musí patřit aspoň jakási takási, třeba povrchní znalost prostě klasických jazyků, přinejmenším latiny. A to teď úplně zmizelo. No, já jsem teda na střední škole ještě latinu měl, dokonce jsem s ním maturoval, ale to se postupně vytěsňuje. A to je právě to, že se vzdělání nahrazuje tím školením, jak jsem říkal, jo? Protože to takzvaně jako by prej k ničemu není, jo, ta latina. Ano. Ale to, že to člověku dává možnost do některých věcí líp nahlídnout, některé věci líp pochopit, to prostě dneska schází. Jo? Dokonce na některých typech škol, kde nebyla latina povinná jako maturitní předmět v době Rakouska, tak byla, jestli na reálkách nebo kde, volitelná
vedle matematiky. A mohl člověk buď si vzít latinu nebo matematiku, což je velice zajímavá To je. Alternativa, ale prostě je to tak, je to ta latina je jazyk, který vám pomůže trošku víc nahlédnout do základu té evropské kultury. To, a teď už nemluvím o tom, že románský jazyky, jo, a když jsem se pak učil románský jazyky, tak díky té znalosti latiny to šlo jako když byčevrská. Ale to teď nechám stranou, to je ta praktická stránka, ale teď myslím tu nikoli praktickou stránku, to, že to je opravdu něco, co člověku dává schopnost k tomu, aby věci posuzoval s nějakým nadhledem, s nějakým větším pochopením. Jo? To je podle mě to podstatné. Samozřejmě neznamená to, že to musí mít každý. Vždy taky je nesmysl, aby nás mělo vysokoškolské vzdělání, já nevím, 40% lidí, nebo kolik to má dneska, to je nesmysl. Úplně. To jistě. Jo, to jsou, ono, ta inflace toho, to je vlastně to, co jsem chtěl říct, už když jste o tom mluvil, jo, o nějakých těch statistikách, že ty znalosti dětí jsou dneska podstatně menší než rodičů, tak je to taky dáno i tou inflací hodnoty toho vzdělání, které se stalo školením. Jo? Ty lidi prostě, těch lidí je dneska moc, takže není ani kvalitní ta výuka už. Už ani nemůžeme jít, protože už na to nejsou lidi. Víte, dřív prostě psali úžasné věci třeba v oboru té klasické filologie, a to si pamatuju ještě v době studia. Když jsem pak zjišťoval, jak se ten autor, co ten autor byl záč, tak jsem zjistil, že to byl středoškolský profesor. Ano. A on měl větší znalosti, než má dneska vysokoškolský profesor. Jo? Ale to je běžná záležitost. Tohle. Ale to úplně běžný. Dneska ano. Je to úplně dokonce samozřejmě. Čili to je zase další úkaz. Či váš tatínek je naprosto pravdu? Já jsem dneska čet, pane doktore, zrovna dneska jsem četl, že si stěžujou, byly zkoušky na gymnázia, přijímací zkoušky na gymnázia. Tak zaprvé jsem tam četl názor toho novináře, co to tam psal, jehož jméno si nepamatuju, já si ty jména, když si je nenapíšu, tak je do hlavy neberu, že zkoušky jsou přežitek, že by tam měli vzít každého, kdo se hlásí a blablabla, bla, bla. Ale ti zkoušející středoškolští kantoři, my jsme jim ještě byli zvyklí říkat profesoři, tak ti byli zhrození a dokonce jsem četl názor, že zkoušky dopadly, přijímací zkoušky na gymnázia tragicky pro naprostou neznalost základních věcí těch dětí, těch, co se tam hlásili. Ale nebylo to dáváno těmi středoškolskými učiteli za vinu těm dětem, ale za vinu základnímu školství, které je nepřipraví tak, jak by je připravit mělo. A to je devastace toho vědění a znalostí. Ano. Mimo jiné, já nevím, jestli to víte, ale jeden můj kamarád, který učí na střední škole, tak ten mi říkal, já to taky netušil, že to oslovení pane profesore je dokonce zakázáno. Ne, že už se tak dneska neoslovuje, že to není ten úzus, ale je dokonce zákaz nazývat středoškolského učitele profesorem. No, u nás to bylo naprosto běžné. No, ono to taky tenkrát bylo v zákoně. Já si to pamatuju, že jsme měli že jo, i na střední škole takovou knížku jako žákovskou, že jo, a tam byl výňatek ze školského řádu a tam bylo, že středoškolský učitel má nárok na oslovení pane profesore, paní profesorko. Ano, to bylo. Takže to vyplynulo ze zákona. Tak to nic, to je jenom taková malá poznámka. Ale ono i to je symptomatický, víte, i to ukazuje, jako kam to směřuje. A samozřejmě, že to není vina těch dětí, to je samozřejmě, že ne, to je to prostě vina toho strašlivého systému. Přesně tak. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého hosta, Pepa ze severu. A já jenom k tomuhle našemu vlastně tý ztráty morálky, jo, abych to tak nazval. Tak opravdu to je
ty standardy jdou dneska razantně dolů. Já třeba, teď jste mi právě připomněli, že tady třeba scháněli u nás ve městě tajemníka nebo tajemnici, jo? Jsem poslouchal v rádiu. A minimálně vysokoškolské vzdělání, jo? A pak to poslouchám tu reklamu asi o měsíc díl a už jim stačí středoškolské vzdělání, jo? Takže opravdu nemají ani ty lidi, ani který by tam dali, protože většina lidí už prostě ví, jak tenhle ten stát je na lajně Ukrajiny, protože tam je ta korupce úplně podle těch statistických je jako Ukrajina nejvíc korumpovaná a my jdeme ve šlépejích Ukrajiny. Jo, díky Fialovi vládě. Takže lidé, prostě já s váma musím souhlasit, jo. Opravdu, když se koukám kolem sebe, tak mi přijde, že oni nejsou nevzdělaní, ty lidé, ale ignorace dějin. Ignorace dějin je naše morální vlastně káza. No. Ignorace dějin. Děkuju moc, moc hezký pořád a nebudu zdržovat, je tam mnoho posluchačů a zdravím tím pádem posluchače Svobodného rádia a přeju dobrou noc. Dobrou noc. Pane doktore? Nevím, co k tomu říct. Myslím, že tam... Tam nebyla otázka v podstatě. Pan ze severu trošku, no nebyla tam otázka, to nevadí. Trošku zamotal dvě věci a to je otázka vzdělání a otázka korupce, že jo? Ty asi spolu moc nesouvisejí, no? Takže jenom tohle to jsem k tomu chtěl říct, že to asi nelze na to svádět, víte. Jasně. Víte, u té korupce to je takový oblíbený téma. Já se totiž trošku bojím toho, když někdo o tom začne mluvit z jednoho důvodu. To je takový, jestli si pamatujete v 80. letech, takový jedno povolený téma, který nám bylo povoleno o něm mluvit, tak říkají svobodně, byla ochrana životního prostředí. A taky nevím, jestli si pamatujete, že ne náhodou životní prostředí patřilo tenkrát pod ministerstvo vnitra, ne třeba pod ministerstvo zemědělství. Ano. A byly to právě různý tyhle, dneska bychom řekli, ekologické skupiny, které byly nejvíc infiltrovaný státní bezpečností a podobně. A proč to říkám? To bylo takový dovolený téma, to byla taková dovolená opozice. Dneska bohužel takovou dovolenou opozicí je nadávat na korupci. Jo? Proto, jak říkám, jsem někdy vůči tomu trošičku opatrný, protože jestli něco je zásadní korupcí, i v tom finančním slova smyslu, že korupce původně neznamená podplácení, prosím vás, jo? To korupce znamená zničení. Když je něco podrobeno korupci, tak je to zničeno. Ano. Ale i když to vezmeme v tomhle posunutém významu finančním, tak vrcholem korupce, která tady bojí, je systém grantů a dotací z Evropské unie, různých neziskových organizací a podobně. Zase říkáte moje slova. A někdy se schválně mluví o té korupci, jako že nesmíte, když jdete k doktorovi a byla na vás milá sestřička, tak ji nesmíte dát bomboniéru, protože to je korupce. No. Ale za to si můžete nechat přidělit miliony dotací ze státního nebo evropského rozpočtu. Jo? Na úplně blbosti, tak smyslně. Takže já někdy trošičku na tohle, víte, lidi strašně rádi na to slovo korupce slyšejí. A je třeba neustále upozorňovat na to, že zde je absurdní převaha legální korupce. A skutečně, ona skutečně ničí lidi. Ono to patří i k tomu spokojenému a klidnému životu, jak jsem o tom mluvil. Jo? K spokojenému životu patří to, že si požádám o dotace a dostanu je. Pro pána krále, kdybych si náhodou někde otevřel hubu, tak já už žádný dotace nedostanu. ano, je to... Já to vidím, takže, že... Já, pane doktore, to vidím, že celá Evropská unie od samého počátku je založená na korupci právě přes dotace.
protože ty dotace přiděluje jenom tomu, komu uzná za vhodné a chce od toho nějakou protislužbu. Vidíme to i ve vztahu k různým státům, jakým Evropská komise vyhrožuje, že jim nedá dotace, když neudělají to nebo ono. Je to... Ale ono to patří, platí pro jednotlivce a firmy. Ano. Víte, já jsem na to taky upozorňoval už před těma 20 lety, kdy jsme se hádali o to, jestli hlasovat pro vstup nebo proti vstup. Jak jsem říkal, helejte, to bude, to nejenom, že to není ten císař pán, který dohlídne na ty naše strašný soudy, aby byly hodný a tak dále, ale to navíc bude, jo, a teď, že nebude korupce, a pán, ne, tam bude naopak větší. Ano, to bude, to bude systemizovaná korupce. Systemizovaná. Ona tkví v tom, že když má někdo dobrý kontakty do aparátu Evropské komise, tak je to pak ta korupce doslova v tom podplácení. Pak se opravdu domluvíte s tím úředníkem, jak se šábnout o něco. No přesně něco, tak. Co oni předělají. Pak to funguje opravdu takhle, takhle prostě a primitivně. Jo? Takže proto já vždycky jsem trošku opatrný. Ano, upozorňujeme na to, co je skutečnou korupcí, ale říkejme si, v čem spočívá. Co to vlastně ta korupce je u nás. A podle mě to je tohle. A celý politický systém na tom založený. Tak máme tady SMSky, takže já je vemu. Dobrý večer. Za národní obrozence považuji i takové lidi, jako byl Laurin a Klement, kdy Klement založil firmu jako vzdor německým urážkám a domnívám se, že stejně jako další, kteří i v té oblasti původního věhlasu našeho strojírenství, z kterého jsme vlastně těžili až do 90. let tak, že se v hrobech obrací, jak to s jejich firmami, které dokonce Sotřík přežili, dopadlo a kdo je vlastní. Třeba právě ti Skopčáci, píše Jirka z Pardubic. No je, samozřejmě. Pozdravuji Pardubice, to je moje oblíbené město. A chtěl bych tomu říct, že jsem se domníval, když jste mluvil o těch třech vlnách národního obrození, ano. Tak vy jste nespecifikoval tu třetí, ale já jsem se domníval, že tou právě rozumíte ten nástup toho českého podnikání. I to... Myslím, že ne, tak se omlouvám, ale přesně to, co říká ten pán, prostě tak je. Nám se nakonec podařilo jako národu prosadit i díky tomu, že jsme měli takový lidi, jako byli pánové Laurin a Klement, bez pochyby. Kolben a Daněk. Kolben a Daněk, ano. Přesně tak, ano, měl jsem to i na mysli, ale neřekl jsem to. No, to je jasný, no, to byla tahle ta strašně důležitá vlna, která nám pomohla, která byla ku podivu dokonce silnější než ta německá, že jo, když se to podařilo. A hrozně moc pánové Laurina Klement, Kolben, Daněk a další, ti průmyslníci, tak Křižík třeba, tak hrozně nám, Čechům, Moravanům a Slezanům, abych byl konkrétní, hrozně moc zvedlo národní sebevědomí. Já si pamatuju, že jsem četl nějaký výtažek z tehdejších novin, když Křižík na té světové výstavě to osvětlil, tak jak tady na něj pěli ódy, jo, ty novináři, a jak jsme byli hrdí na to, že to byl Čech. Ano, určitě, jasně. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové, jsem přesvědčen, že České republice hrozí nebezpečí okupace vojsky USA. V sobotu má naše ministryně války podepsat v USA smlouvu, kterou se Česká republika dobrovolně vzdává své státnosti. Proč už nejsme v ulicích? Velice děkuji za váš názor, Petr z Poděbrad. Tak o tomhle tom, pane Petře, jestli můžu, tak zavolejte mi tohle ten dotaz, nebo napište mi to znova zítra, protože to bude přesně o tom, se budeme bavit. Já tady budu mít zítra vojáka z povolání celoživotního, skvělýho chlapa Ivana Kratochvíla, kde se právě o tom budeme bavit, takže dneska to je v podstatě mimo mísu, ale zítra mi to napište znova, Ivan určitě vám na to odpoví a já se pro tomu přidám. Já jsem se musel pousmát, protože samozřejmě kdo z nás by to takhle necítil, že jo? Vlastně. Jeli skutečně vlastencem. To je prostě,
něco do nebe volajícího. Těžko k tomu jako něco říct. Já ze svého hlediska můžu k tomu připojit, protože odborně tomu nerozumím. Zase, proč nejsme v ulicích, zase jsme u toho, že jo? Ano. No tak už u nás byli Němci, už u nás byli Rusové, no tak teď bylo Američané. To jsou snad ještě z nich nejlepší, ne? Teď mají takovou pěknou muziku. Jo? Máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. Můžete hovořit, Halo. Můžete hovořit, my vás slyšíme dobře. Dobrý večer, tady je Emma. Já jsem chtěla k tomu, o čem se mluví, říct něco a mám potom otázku. Tak myslím si, že v dnešní době lidé přestávají věřit Boha, našeho stvořitele, právě pro ten konzumní život a proto, že ti nejbohatší se ponejvíce a z neznámých důvodů spoléhají na pravý opak lásky, to je na zlo. Tak to vypadá, že lidé volí buď to nebo ono, a že tedy se musíme opět dopracovat k víře v dobro, to je Boha. Já bych se chtěla pana hosta zeptat, zda neví, proč pán Ježíš Kristus nebyl nikde, aspoň já si to myslím, zařazen mezi filozofii nebo mezi psychologii. Děkuji. Díky. Na to velmi rád odpovím. Jenom s paní musím říct, že souhlasím, protože já jsem jaksi celoživotně věřící a současnosti nově praktikující katolík, takže její stanovisko je mi blízký a sdílím ho naprosto. No, to je velice jednoduchý. Když koukám, že už se nám čas chýlí, tak se budu snažit to říct rychle. Ve svých počátcích bylo v tom řecky mluvícím světě, do kterého křesťanství přišlo, tak, jak možná víte, byl tedy nový zákon sepsán v řečtině, tak bylo křesťanství považováno za jakousi novou filozofii, protože si to nedovedli představit jako náboženství, což je z našeho dnešního hlediska podivuhodný, ale je to tak. A ta odpověď na tu otázku je jednoduchá. Jestliže je paní věřící, tak musí věřit, že Ježíš byl Bůh, člověk, ale zároveň Bůh. Tudíž není možno ho postavit naroveň jiným lidem. To by bylo jaksi jeho snížení. Chápeme-li ho jako syna Božího, tak ho nemůžeme chápat jako řadového filozofa. Takhle bych to řekl jednodušeně. Tak a protože jste správně řekli, že se nám blíží chytrý čas, tak já mám poslední otázku právě na toto téma. Já na rozdíl od vás, pane doktore, a od paní Emy, o sobě tvrdím, že jsem agnostik. To znamená, nejsem ateista, ale uznávám, naši přátelé jsou biskupové, Metoděj a Timotej, ale zeptám se, vynikající, ano. A pane doktore, přece jenom není tady Česká republika, nebo Češi jsou považováni za nejateističtější národ světa, jak prohlásil lžipapež Bergoglio. Jo, v jednom tom nějakým povídání. A potvrdil to nějaký polský biskup. Ale zeptám se, není ta ztráta víry všeobecně, protože katolíků a vůbec věřících ubývá, příčinou toho morálního úpadku? Přece jenom ta víra v Boha, řízení se božím přikázáními, řízení se desaterem, tak přece jenom to drželo, řekl bych, ty lidské nízké pudy na úzdě a jakmile se k tomu všeobecně přestalo věřit, tak to vypuklo to, co tady máme. Není to i jedna z příčin, pane doktore, to je na závěr našeho povídání. Já nevím, kolik mám času, protože už je 9, ale... Nevadí, přetáhneme. Dobře, tak ale budu se tady být slyšný. Víte, to je zase, to je na celý jedno povídání tohle problém. Můžeme se na tom domluvit. Klidně, rád. Víte, domnívám se, že samozřejmě moc pravdy na tom, co říkáte, že prostě mělo křesťanství tu obrovskou sílu, že i tehdy, když přestalo působit jako živá víra pro většinu lidí, tak působila aspoň v těch morálních důsledcích. Takhle bych to řekl. Ano. Dokonce se domnívám, že i v době největšího rozkvětu
křesťanství u nás určitě skutečně věřících nebyla většina. Jo, že pro mnohý lidi to byla asi jenom trošku taková vnější, řekl bych, civilizační stránka, jo, při přijetí křesťanství. Ale domnívám se, že i tahle ta, nebo kulturní spíš, a domnívám se, že i tahle ta podoba křesťanství, to znamená ne třeba vřelé víry, ale alespoň určitého respektování některých morálních směrnic, které nám křesťanství dalo, takže i to je velice důležité. A velice si vážím toho, když lidi, tak jako vy třeba říkáte, já prostě nejsem přímo věřící, ale domnívám se, že tyhle ty věci, které z křesťanství vyšly, je nadále nutno respektovat. Kéž bychom byli takový ve své většině, tak by to bylo asi, pak by to bylo asi dobrý a nebylo by nutné požadovat od každého, aby byl rovnou, aby rovnou chodil každou neděli do kostela, jo? Ale aspoň, aby toto cítil. Přesně tak. Takže takhle bych to zjednodušeně řekl. No já na závěr jenom řeknu, protože jsem současník křesťanské kultury, jsem pokřtěn, tak a můj otec nebyl věřící, matka byla věřící, tak já jsem byl vychováván i svým otcem k tomu, abych vyznával ty morální zásady, které byly vlastní křesťanství. A já jsem se podle toho snažil v životě žít. Samozřejmě jsem velký hříšník jako každý. Ale... Tohle mám na mysli, ale tohle mám na mysli, ano. Takže přesto jsem se tím jakoby řídil, protože jsem to považoval za svoji morální povinnost, pane doktore. Ano. Přece jenom, ano. Je to určitá, víte, ono je důležité, aby něco aby z něčeho pocházela snaha o sebedisciplinaci. Tak, ano. Sám sebe nějak usměrnit. Jakmile prostě si řekneme, že všechno je dovoleno a dobrý je všechno vyzkoušet, jak je to tady od těch 60. let, jak už o tom byla řeč, no tak to je pak už to směřuje ke konci. Pak už to směřuje chaosu. A chaos je to, co určitým skupinám lidí velmi, velmi vyhovuje. Ano. Tak, pane doktore, krásný povídání. My si někdy můžeme popovídat i o dalších otázkách, to se domluvíme. Já jsem moc rád, moc se mi to líbilo. Děkuji našim posluchačům, omlouvám se, že jsme nestačili všechny otázky. A přeju vám, aby se vám ve vaší práci, pane doktore, hodně dařilo. Doufám, že vám vyjde čas a 17. června přijedete do Kamenných Žehrovic, kde jste měl tu svoji naprosto úžasnou přednášku a že si tam popovídáme. Moc krát vám děkuji za pozvání, jak na 17. června, tak i s vámi kdykoliv ve vašem rádiu. Děkuji. Děkuji taky a přeju dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a zítra, já už tady jenom dělám promo, zítra tady bude od 19 hodin Ivan Kratochvíl, takže zase další skvělý host. Ode mne to ze studia Beta je všechno, já se s vámi loučím, přeji vám dobrou noc a zítra naslyšenou.